Dobrý den, vážení diváci. Je to čtvrteční podvečer a s ním i další díl pořadu, který se zabývá tématy Jihočeského kraje. 1. dubna se slavnostně otevřel Dům gobelínů v Jindřichově Hradci. Zcela zrekonstruovaný objekt bývalého zámeckého pivovaru tak začíná plnit svoji novou úlohu. Jihočeský kraj mu výrazně pomáhá s provozem. Ve druhé reportáži se dozvíme, proč na místa ředitelů středních škol, které jsou krajem zřizovány, probíhají v současné době konkurzy. Do 2 let byla v Jindřichově Hradci rozdělena velká investice s naprosto zásadním podílem dotačních peněz z Ministerstva kultury. Práce probíhaly v Národním muzeu fotografie a muzeu Jindřichohradecka. Třetím objektem, který do této investiční akce patří, je objekt zámeckého pivovaru. Ten se investicí asi 37 miliony korun stal muzeem gobelínů. Přestože stavebně byl dokončen již koncem roku 2011, slavnostně byl zpřístupněn v sobotu 1. dubna. Teď v podstatě ty první 3 měsíce bylo účelem muzeum oživit, připravit expozice. A já si myslím, že to, co tady dneska uvidí ti, kteří se zúčastní slavnostního otevření, tak budou muset všichni uznat, že to stálo za to. Ty peníze, které byly semka vloženy z grantu Ministerstva kultury, tak nejsou v žádném případě vyhozený a posouvají Jindřichův Hradec kvalitativně z hlediska cestovního ruchu a umění zase do vyšší příčky. Gobelinářská tradice je s Jindřichovým Hradcem silně svázána a sahá hluboko do historie. V povědomí Hradečáků tato tradice je, jen jí chyběl konkrétní odraz. My jsme sice všichni věděli, že to je jedna z nejzásadnějších tradičních, nebo jedno z nejzásadnějších tradičních řemesel ve městě nad Vajgarem, ale nicméně nebyl žádný v podstatě prostor, jak to ukázat. A tohle přesně se povedlo a já bych chtěl těm, kteří s touto myšlenkou přišli, velmi poděkovat. Město Jindřichův Hradec teď s otevřením domu gobelínů přebírá povinnosti nejen organizační, ale i finanční. To je právě ta větší starost nebo větší díl, to znamená provozování tohoto objektu a tam si uvědomujeme, že v současné době musíme více ten provoz dotovat, protože ideální stav tak je byl nastaven, že by toto zařízení v podstatě bylo na nule, to znamená, že příjmy a výdaje by se rovnaly, ale to rozhodně neočekáváme v prvním počátku, minimálně v letošním roce z toho důvodu. Dáváme v rámci rozpočtu částku 1 200 000 korun, který by měl jaksi zajistit provoz toho zařízení. Jihočeský kraj nezůstane stranou a chodu domu gobelínů pomůže. Vždyť skutečnost, že 3 velké muzejní objekty v Jindřichově Hradci vzkvétají, je dalším způsobem, jak do kraje přivést návštěvníky za kulturou a poznáním. Já jsem hlavně rád, že tahle ta veliká akce za více než 150 milionů korun, která byla nastartována ještě předchozím vedením Jindřichova Hradce, ale kterou zdárně pan starosta Mrvka a jeho kolegové dotáhli do konce, že se podařila a že skutečně tyhle památky nejenže ožily, ale znovu dávají velký smysl. To se týká i domu gobelínů, kde Jihočeský kraj prostřednictvím své organizace, to znamená Jindřichohradeckého muzea, se bude spolupodílet na provozu, to znamená na pomoci personální a tím i finanční. A co vlastně jako návštěvník Jindřichova Hradce mohu v novém domě gobelínu vidět? Jednak uvidím expozici Marie Houp-Tajnicerové, pak uvidím tady tkadleny, jak vytvářejí gobelíny, jak je restaurují, jak se vůbec tvoří tato tapisérie. A samozřejmě, že uvidí i výstavy nejrůznějších a současných výtvarníků. My jsme připravili pro začátek expozici nejen Marie Tajnicerové, ale další významné osobnosti Josefa Millera, který byl pokračovatelem a tvůrcem určitých projektů, které tady byly v Jindřichově Hradci vytvářeny. Dům gobelínů v Jindřichově Hradci se otevřel 1. dubna společně s ostatními památkovými objekty a je připraven na návštěvy turistů i místních. Muzeum Jindřichohradecka po zimní přestávce opět otevřelo své prostory návštěvníkům. Pro ty si na letošní sezónu připravilo řadu nových stálých expozic. Zájemci si tak budou moci prohlédnout například historické šicí stroje Lada, unikátní sbírku lidových jihočeských betlémů, anebo se seznámí s dílem jindřichohradeckého umělce Vladimíra Holuba. Naplánována je také řada krátkodobých výstav. Například začátkem května bude otevřena výstava věnovaná lidovým krojům.
Od 1. ledna platí novelizovaný školský zákon. Podle něho jsou ředitelé středních škol rozděleni do 3 takzvaných intervalů. Ti, kteří řídí školy více než 6 let, tak nemohou jen tak ve své práci pokračovat. Týká se to téměř 80% ředitelů jihočeských středních škol. Ta novela školského zákona jasně říká, že těmto ředitelům končí k 31.7.2012 výkon jejich funkce. Samozřejmě, že pokud jim končí výkon funkce, tak se objevuje jakési volné místo ředitele a na toto místo by měl být vypsán konkurs, neboť ředitel je vlastně do své funkce jmenován na základě výsledku konkurzního řízení. Když novela vyšla, byla právně různě vykládána. Ministerstvo školství doporučovalo krajům, že není nutné ředitele znovu jmenovat, že stačí potvrzení ve funkci, a to na 6 let, protože nově také ředitelé budou pracovat na dobu určitou. Přesto z hlediska jakési právní jistoty těch současných ředitelů přistoupily téměř všechny kraje k vyhlašování plošných konkurzů. Rada Jihočeského kraje schválila vyhlášení konkurzu na 82 místa ředitelů středních škol. Zhruba do poloviny konkurzu se přihlásil pouze stávající ředitel. Druhou polovinu tvoří školy, kde je zájemců o funkci více. Noví ředitelé, pokud samozřejmě vzejdou z těch konkurzních řízení, tak budou jmenováni na dobu 6 let k 1.8.2012. Předpokládám, že všechny konkurzní řízení proběhnou hladce.